Minulé video o pirátské dvojici Abner Pintel a Terry Rakety se vám líbilo, a proto se dneska podíváme na to, co dělali tito dva námořníci poté, co přišli o kapitána Jacka. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za like a jdeme na to. V minulém videu jsme skončili Jackovým skokem do chřtánu Krakena. Pintel a Rakety se spolu se zbytkem posádky rozhodli, že se vydají za Tyou Dalmou a zeptají se jí, jak by bylo možné Jacka vrátit zpět. U Katarči na ně však čekalo překvapení, a to oživený Hector Barbossa, který vedl výpravu. Nejdřív tak vyrazili do Singapuru, kde potřebovali získat od Cao Fenga loď a posádku, aby na konec světa vůbec měli šanci doplout. Mezitím, co se Barbossa s Elizabeth pokoušeli získat loď s posádkou a Will už měl být na cestě s Mao Kun mapou, tak se Pintel s Ragetym a zbytkem posádky vydali do zázemí Cao Fengových lázní. Když připlouvali, tak měli všichni na hlavě kokosy, aby byli skrytí. Teda všichni až na Pintela, který byl plešatý, a to, že nedostal kokos, ho rozhodně nepotěšilo. Posádka se prořezala mřížemi a zanedlouho i ovládla místnost, odkud se lázně vytápěly. Rakety si přes dřevěnou podlahu všiml, že je nad ním Elizabeth, a tak si nenechal ujít možnost kouknout se jí pod šaty. Řekl o tom i Pintelovi, ale zrovna v ten moment se začalo setkání nad nimi vyostřovat a Elizabeth tak pokročila a na její místo si stoupnul jeden ze Cao Fengových mužů. Pintel tak byl znechucen a podiven, protože si myslel, že tohle je věc, na kterou se Rakety koukal a kvůli kterého zavolal. O podlaží výš ale zrovna Cao Feng Barbossovi a Elizabeth odhalil, že zajel Villa, který se pokusil ukrást Mao Kun mapu. Posádka tak hodila nahoru zbraně, které ale nebyly proti Cao Fengovi a jeho mužům potřeba, protože zrovna v ten moment vtrhla do lázní východoindická obchodní společnost. Společný nepřítel tak piráty spojil a ti tak začali všichni bojovat proti vojákům. Posádka pod lázněmi nastražila bomby na pilíře a tím tak zastavila vojáky, kteří chtěli na piráty zrovna vystřelit. Piráti se začali stahovat a Willovi se podařilo vyjednat loď, posádku i mapu a všichni se tak pod velením Barbossy mohli vydat na konec světa. Rakety byl sice připlutí skrz spoustu ledovců poměrně optimistický, ale Pintel začal být naštvaný a zkusil, jestli by nešel Jack oživit jako Barbossa. Po negativní odpovědi od Tyi Dalmy ale nezbývalo nic jiného než čekat, až doplují ztracení na konec světa. Když se jim to podařilo, tak i přes Willovi pokusy o otočení směru přepadli přes okraj a dostali se do říše Davyho Jonese. Zanedlouho poté, co se posádka dostala na pláž, připlul, nebo teda spíš přijel Jack na perle až k ním. Nejdřív si myslel, že se jedná jenom o iluze, ale nakonec uvěřil, že doopravdy existují a připluli si pro něj. Jack nejdřív část pirátů odmítal pustit na perlu, ale když mu Barbossa řekl, že jinak nebude mít mapy, tak se Pintel, Rakety i ostatní na perlu dostali a vypluli na nekonečné moře v říši Davyho Jonese. Obludy nebereme, Gipsy vy můžete, Martie. Posádka při své cestě potkala spoustu lidí v loďkách nebo pod hladinou vody, což byli mrtví, které měl převážet Davy Jones. Rakety ho napadlo, že by na ně mohli zkusit pustit dělové koule, a tak si on i Pintel každý jednu vzali a vydali se to zkusit. Než se jim to však podařilo, tak je zastavila Tyja Dalma a objasnila jim, co jsou tito lidé zač. Přidala také poznámku o tom, že Davy Jones vždy nebyl takový a jednou to byl i normální člověk a námořník. Jackovi se konečně podařilo přijít na to, jak se dostat z říše Davyho Jonese, a tak všichni začali rozhoupávat loď. Teda všichni až na Pintela a Rakettyho, protože ty napadlo, že když se přivážou ke stěžni hlavou dolů, tak budou po otočení hlavou nahoře. I když jim to mohlo připadat jako dobrý plán, tak se ukázalo, že perla po návratu do říše živých plula normálně, takže Pintel s Rakettym skončili stejně hlavou dole. To Pintela naštvalo a než se odvázali, tak už hlavní členové posádky zjistili, že mají zvlhlý prach, takže na sebe střílet nemohli. Pintel sice navrhnul, že by mohli používat pistole jako Kie, ale nikdo se jeho plánu nechytil a hádka tak už dál nepokračovala. Můžeme se s ním aspoň mlátit! Promiň, ale funguje to. Další zastávkou perly byl ostrov, kde se měla nabrat pitná voda. Pintela s Rakettym ale zaujal Kraken, který byl mrtvý na pobřeží. Oba na něj začali lézt a vymýšlet plány, jak na Krakenovi vydělat a jak zvýšit svou slávu. Když ale posádka zjistila, že je voda zkažená, tak je Cao Fengovi muži zajeli a dovedli k Cao Fengovi, který mezi tím s císařovnou připlul k perle. Vyšlo najevo, že Will se dohodnul s Fengem a měl dostat perlu. Jack byl naštvaný a zeptal se, jestli si pro něj někdo vůbec přijel kvůli tomu, že mu chyběl. Mezi těmi, kteří se přihlásili, byli i Pintel a Rakety, což ho překvapilo. Jack byl ale odveden za Beckettem, který se k tomuto setkání také připojil, a vyšlo najevo, že Will nebyl jediný, kdo měl s někým tajnou dohodu. Perlu tak nakonec neměl dostat ani Will, ani Feng, ale Beckett. Barbossa se dohodl s naštvaným Fengem a perla i císařovna zaútočili na Endeavor a vydali se na bratrský sněm.
tohle to jsem prosím zvládnul bez rumu. Na bratrském sněmu pak dostal Raggedy za úkol vybrat všechny tolary. Jedním z nich bylo i jeho dřevěné oko, o čem se dozvěděl až teď a musel ho tak po letech nošení odevzdat Barbosovi k ostatním tolarům. Pintela mezi tím zklamalo to, že tolary jsou jen náhodné polorozpadlé věci, ale Gibbs mu vysvětlil, že na tom s ním při svém prvním setkání nebyl úplně dobře a pojmenovávat tolary 9 kousků toho, co jsme náhodou měli v kapse, by neznělo úplně pirátsky. Pintel i Raggedy pak přihlíželi, když kapitán Teak prohledával pirátský zákoník a na konci pak na Barbosův příkaz Raggedy ukradl tolary a odnesl je na perlu. Na ní Barbossa přichystal rituál a pronesl slova, která měla Kalypsoho propustit. Ta ale nefungovala a taky zkusil pronést Raggedy, který poznamenal, že je Barbossa neřekl správně. Propouštím tě z lidského těla. Diadéma se pak zvětšila do obřích rozměrů a rozpadla se na tisíce krabů, kteří zasypali perlu. Pintel a Raggedy se pak po tomto neúspěchu účastnili bitvy ve víru Kalypso proti Cutleru Beckettovi a vojákům východoindické obchodní společnosti. Oba pak byli svědky improvizované svatby Villa a Elizabeth, které oddal uprostřed bitvy Barbossa. Villovi poté i pomohli při jeho souboji s Makusem, protože vystřelili z kanónu opičáka Jacka, který dopadl na Makusův obličej. Vy zase můžete zkusit střelit tlačítko odebírat a napsat do komentáře, koho byste chtěli dál v sérii Pirátské životy, protože příběh Pintela a Raggedyho se nám už chýlí ke konci. Když se pak Perla začínala potápět, tak Pintel s Raggedy vystřelili střelu, která přelomila stěžeň Holandiana a Perla tak mohla odplout z víru. Holandian ale své potopení přežil a s novým kapitánem Willem Turnerem se pak vydal po boku Perly proti Endeavor. Po bitvě pak Pintel s Raggedy zůstali na Perle, když s ním Barbossa již podruhé odplul Jackovi před nosem. Proti opuštění Jacka ale měli výhrady a tak šli spolu s některými dalšími členy posádky za Barbossou. Když se Barbossi ale ptali na jeho plány, tak zjistili, že Jack si vyříznul Malkun mapu a pravděpodobně se tak chystá k pramenu mládí. Někdy v této době si také začal Raggedy vyřezávat své nové oko. Jestli ale Pintel s Raggedym pokračovali na výpravě s Perlou, setkali se s Černovousem a přežili toto setkání, nevíme. Taky bychom byli klidnější, pokud jde o budoucnost, kdybyste nám ukázal tu věc, jak jste o ní mluvil. Na mapě.